Takže já vás zdravím, vítám vás u pátého dílu, tuším u naší pravidelné série s mlukem kolem světa, ale tentokrát tu máme spolu s námi i hosta, který nás pozval na svou mapu jménem The Avaroa. A ten host je taktéž hráč české komunity Hunter Call of the Wild a to je Špíla. Já tě tady vítám ještě jednou a už teď dopředu děkuju za pozvání na tvou mapu a natočení dnešního pokračování s mlokem kolem světa. Samozřejmě mlok tady je taky, takže můžete pozdravit diváky. Čau! Ahoj! Takže jdeme na výpravu. Slyšel jsem, že tu máš jeden skvost, na který už čekám delší dobu. Jo, vy jste se rozhodli na druhou stranu, jo? Vaše věce, já bych to jako chtěl obejít, jo, ale tak dobře, já vás nechám říct, jo. A ano, mám tu jeden velký skvost jménem Pětkový sika. On byl vyloženě pětka, jo? Ano, bez strany byl vyloženě pětka. Výborně. Tak vidíš, mloku, máme opět další pokračování. Doufám, že zase budeš aspoň něco mluvit, ať tady není jenom to tvoje ahoj. Dobře. No, protože on je mnohdy ukecanej, třeba na tým, jak jsme lovili ty jeleny. Tak to byl ukecanej, to byl, jako tomu jela pusa, ty vado, a jindy mlčí, nemá co říct, ale chce se mnou natáčet videa. Přitom ví moc dobře, že pokud chce natáčet videa, tak musí mluvit. Musí tam samozřejmě i nějaký content vytvářet, to znamená nějak mluvit, něco komentovat. Přece to nemůžu mluvit jenom já. I když vím, že to je moje video, ale neznamená to jako, že tam host musí mlčet. Jsi spoluzakladatel mé série, ty jsi v podstatě tomu dal zrod, takže ty musíš také i občas něco říct. A hele, varovné volání, sika. To je samice, to mě nezajímá. Red spotted. Tak. Jsem si po dlouhé době vzal psa. No, super. U tebe už jsem ho dlouho neviděl, kámo. Já ho totiž zapomínám hledět. Já taky, neboj. Počkej, tak já se mrknu. V tom lese jsou ty divné věci, ty cyklové a kozilíce. Počkej, tady jsi něco ještě viděl. Tady byl. Tady jsem viděl to pětkovýho kozla na jedné z map, si pamatuju já. Ale samozřejmě zase to byl troll. Pětkový kozel, jo? No, ale... Já jsem se utopil. Aha. No, tak to se stává, no. A čas. Jak jsi mohl utopit v takové... Tady v takovým úplně v pohodě... Tohle nějaká světla, ty vado. Tadyhle jednička. Další jednička. Tyjo, tady jich tady máš těch samic, ale teda. Nejmíň pět, ty vado. Tak já moc nelovím, že jo? Já lovím jenom trofejní kousky. Já vím, ale ty samice můžou právě být třeba dvojky potom, když se ti náhodou povede. Já třeba... Co já teda vím, teda jeden kamarád mi projížděl safe třeba na konkrétně na Fernandu a prej mi tam říkal, že prej tam mám trojkovou antilopu jelení samici. Trojku, že prej tam mám. Že to je prej extra rare, že to mi musel říct prostě, že prej tam mám asi dvě nebo tři prej, ty samice, které mají trojku. Tak jako, ano, nebudou mít trofej, ale už z toho, z té pohledu té obtížnosti by to mohlo být docela zajímavý, to by mohla být docela dobrá rare. Jako pokud to můžeš bude. To hodit zase do nějaké epizody s mlokem kolem světa. No, já až na ně přijdu, hele, jestli tam je vůbec mám, já totiž nevím, kde mám hledat. No tak, to je to tam těžký, no, tak jako ono, když ten safe projedeš, tak ti to asi úplně neukáže, no, kde co je. No to je samozřejmě, jasně. Protože pak by to asi bylo až moc opé. No, on mi říkal, teda ten kámoš mi říkal, že z určitýho důvodu raději nebude mě prozrazovat, jako
co tam všechno mám, protože by, a kozy jsou tady. Čtyřkový sítr, který má jenom 185 maximálně. Nestřílej. Dám si pro pětku. Nebo hele, trojková koza. Vidím tady siku trojku, no. 143. Jednička koza. Hele, sika trojka 143, jo, to je ten, co se... Tohle. Já zpamatuju jenom přibližné místo, kde jsem ho spatřil, takže... On odcházel ze zóny, nebo tady byl na zóně? No, byl určitě na zóně. Aha. Že bych si spotnul tu zónu, co máš tady. Ale tady je nějaká zóna, vidím. Počkej. My jsme z druhé strany, abys to měl lepší. Počkej, já si tady spotnu zónu. Tři tady byly. Tak. Tady jsou samice. Jo, my jsme z druhé strany. Jo, já vás vidím. Vy jste tady. Koukám, že ty jsi sakra daleko, ten mlok ten letí, ty vero. Tak já sprintím, když vím, že je na druhé straně. Jo, on je až tamhle někde hodně jako tam dál, jo? Aha. No, já jsem to chtěl obejít a už ho vidím. Je spotlej. 185. Je spotlej už. Je ode mě 337 metrů. Já tady vidím čtyřku, 185 akorát. Jako on je totiž na druhém břehu, víš? Jo, tak, aha, jo. A je odsaď hrozně pěkně na plíce na 300 metrů, ale pokud chceš jít blíž. Já radši blíž, hele, já na tu větší vzdálenost, to je takový, já to zase posledu. Mloku vidíš, jo? Mhm. Líbí se ti, jo? Říkáš. Ne. Ty taky neupříjem, ale to já co? Ne, on totiž tohle, on by chtěl spíš diamantového jelena. Který ho už teda má ode mě. Jediný štěstí máš, že on ještě k tomu strakatej a ty strakatý jsou hezčí než ty černý. To je tvoje jediný štěstí. Robčo. Fakt. On je strakatej, ale ne red spoty, ty je normálně jenom strakatej. No tak samozřejmě, no tak... Hej, kdyby to byl ještě red spoty tady, já mám to, tak to by byl double rare. Jako jo. Protože... Ale je fakt pěkný. No to věřím. Já se tady chvíli tady projdu po mapě. Co? Já se tady chvíli projdu po mapě. No ne, ty budeš pěkně tady s náma. Ty žádný cestování, protože... Žádný rychlý cestování nebude dneska. Přesně tak, protože on to tak dělá. Tady, hele, ty. On totiž velice rád cestuje totiž. Když ho to nebaví, že to přestane. Proč tady bude mít 25 metrů prostě samice a neví o mě? Au, au. Co je tohle? Oni jsou tu prostě ode mě třeba 16 metrů samice a jsou jenom alert. No. Tak to je jako... tak dobugovaný ta hra. Jo, on je tamhle. Ty vole. 230, no tak ty králo, ten je ale. 282 metrů, ten je. No tak tohle. Mloku, kam se, jo, já zapomněl, že ty jsi vlastně zemřel. Kam opáš se vyplašit, zastav se tam. Hej, jestli ho vyplaší, ty vado, nebo jestli něco udělá nekontrolovatelného a jestli ho vyplaší a já ho blbě střelím, tak jako, já to nebudu točit znovu, ty vado. Je ven asi nějakých 200 metrů, pojem na stopa, ne? Asi, no, můžem to zkusit, hele, ale doufám, že ho nevyplaším, teda. Je 108, jde. Tam odsaď, kde stojíš, jo? 108, no, jde. Přibližně, no, 181, no. To, ne, já už bych ho trefil, jo, ale tak je to jedno. Já ho trefím, ale já bych si ho klidně trefil třeba z toho, z posedu, nebo z té strojnožky, víš, abych ti neudělal. Máš strojnožku? Mám. Máš strojnožku? Tak si to vem. A v něho nevyplaš. Dobrý, je furt sklon, tak pojď. Tak, přátelé. Chci u něj fotečku, jo? No samozřejmě, jasně, že to jako, ty seš ten, který, díky kterýmu ho mám, a už je to druhý, je to druhý zvířek, vlastně, počkej, na 150, počkej, doufám, že to udělám dobře, ty vado. Ještě se to zkontroluje, jak daleko je. 177, hele. No, dobrý. Takže na 150, to myslím, že tak akorát, ale budu muset výš mířit trošku. Jenom, ale o trochu, nemyš nějak vysoko moc.
abych... Chuj, já se zase napnutej, ty vole. Co píska? Jo, leží. Na srdíčko. Na místě, ty vado. Na místě. Nebo páteř. Nebo páteř. Ne, to ne, ty vado, tak to ne. Ale tady se ti může stát, že jsi trefil plíce a páteř. Já se ti podívám, jo? Jaký má hit. Nebo já ho neseberu, já nejsem. To jenom se ti podívám, jaký má hit. A teď místo Včka, Ečko. Ty parohy! To je tak pěkný, jsem úplně zapomněl, jak jsou pěkný pětkový sykáči. V životě jsem nalovil sticky. No protože tě to, ne, jo, protože tě to nezajímá. Ty jsi to sám říkal, že je pro tebe, že pro tebe sika nic neznamená, že to pro tebe, že se ti nelíbí. A jako diamanta bych ho chtěl, ale není to takový to jako... Dostal Vital. Jo. Jo, tak to je dobrý. Já si ho s dovolením vyfotím. Ne, počkej, já ho vyfotím s tebou taky. No jasný, ale já se ho chci taky jako vyfotit samotnýho. Já ti tady hezky vyšlapu cestičku. To jo. Vyšlapu ti tady hezky okolo trávu. By bylo jako pěkně vidět. A doči, ty si mi tu nepleť. Kde je ten doč? Lehni si a nepleť se. Počkej. Máš psa, který se jmenuje Dač. Ne, doč. Jmenuje se Nalinka po našem prvním psovi. Aha. Proč říkáš Dač? Doč, protože doč, dok je, to je jedno. Má sladový vysvětlování. Aha jo, tak to je dobrý. Hele, mlok už to je u něj taky tak. Au! To si děláš prdel! Ona mě zabije, vole, tato. Aspoň to budeš mít blíž, ber to pozitivně. Ale jako mloka zabila taky a mě taky, ty vado. Já jsem byl asi na metr vodní. No, já taky, ale víš. Takže... dobrý, takový fail to byl. Tak já jdu. Tak já jdu. Hlavně nemačkej Ečko. To je jako základní povinnost, kterou... Ne, já spíš tady zkoumám, proč mi nejdou to... Proč mi, když fotím foťákem ve hře, tak proč mi tam nejdou jakoby dát... Že si mi neukládají fotky tím foťákem do souboru. Mně se ukládají normálně do F12. Pictures. F12 mi třeba nefunguje, mi funguje jenom foťák. Jak to? Mně třeba F12 doma nefunguje. Já na Steamu totiž, ale to mám moje představit. Jo, tak, aha, jo, pardon, já jsem myslel jako, že i přes Epic to funguje na stejným principu. Tak nic. Luku, můžeš tady přestat střílet, kámo, do samic? Vadí? Já ho sebral, kámo. Chvíle. No, dobrý, no. Jdeme na dalšího. Výborně. Dostal srdíčko. Já se ho nevypreparuju. Výborně, moc hezký, tak super, no. Pěkný fail do videa přímo. Každý ten není posvícený. No, je vidět, že se mě to nevyhýbá. Tamhle je trojková koza akorát. Dobrý, no. No tak aspoň ho máš, no. Já jsem ho nevypreparoval. Nepočítám ho jako svůj úlovek. Já jdu hledat dalšího. No, tak to byl teda fail všech failů, no. To bylo tím, že jsem se nechal srazit tou samicí, no. Musel se naučit, neměl bych spotovat zvíř u mrtvé zvěře. Taková jednoduchá poučka, o který se poučím. Dobrý, tak třeba příště. No druhý už tu nebude, to už je jako, to je zbytečný, to už je to... Já jdu stejně hledat, kámo. Já tomu věřím, že tady bude někde další, jako prostě. To je blbost, jako jo. Víš, že může být víc diamantů na mapě? No to může, ale nedávám tomu moc velkou naději, hele. Já tomu dávám tak velký naději, že ani nevíš, protože já jsem ty sykáče lovil pravidelně. Aha. Takže já tomu dávám dost velký naděje. Tak. Jde se hledat dál? Tady aspoň... No tak aspoň jeden fail se mi stal, no. Pokud nenajdu sykáče, až najdu v diamantový okamžik, je tvůj. No tak jo, dobře, no. I když je to bude pěkně mrzet. No jo, no tak... Tady mám aspoň... Teď mám u tebe jednoho diamanta, no. No, ber to pozitivně. Já se Špílovi jdu tukno na Eleny. Jo, běž. Můžu, jo? Jo, běž.
Ale tady jsou zóny až... A já se jdu podívat tadyhle s dovolením tady na ty malý jezírka, jestli tam náhodou nebude něco, teda, ať teda v tom videu něco je. Jako je fakt pravděpodobný, že tady najdeme ještě jednoho, jo, ale... Ale to bude, je možný, že to bude troll spíš, protože oni, možná, že jsou dvě pětky, ale jedna je diamant a jedna je troll většinou. Právě, že. Ale říkám... tomu věřit. To je ono. Ale říkám, i takový fail se může stát, aspoň to se budou diváci pěkně smát, ty vero, až tady toto uvidějí, ty vero, to bude teda, to je double fail tohleto, já si ho střelím a ty ho vemeš. No jasný, že jo. Dobrý, no, ale tak, lábení jelen, jo, kdyby tady byl diamantový jelen, devítkovej. Žlutej seš ty, ne, Rumčo? Asi jo, hele. Jo, ty seš žlutej. Ale aspoň to video nebude tak rychle hotový, no, tak teď aspoň budu moc tady mět trošku delší bude, no. Nevadí. No to jsem rád, no. A tak, hele, faily se mě, jako tady tyhle ty věci se mě stávají, bohužel, jenom mě, no. Furt je to lepší, než kdyby se střelil Greatmana, já bych tě ho sebral, jo. No tak... To už bych se asi našla trochu jako víc. To asi jako jo, ale dobře. Je tu... Bílo, to tu máš furt zóny jenom od 18.30, to není fér. Protože já na jeleny nikdy jindy nechodím, víš? No protože oni tady totiž... Tady mám dvojku. Tyjo, tady jich je, tyjo, ano. Sikáčů nebo jelenu? Sikáčů. Ale jsou to samice zase jenom, tyjo. Já jdu za tebou. Já tam tím jezírku taky věřím. Já... Čtyřkovej daněk. Daně, jo, vlastně čtyřkovej daně. No, kdyby tady byl pětkovej daněk, tak bych si taky dal říct. Na. Ty vado, tady další zóna. Ale samice zase jenom. Tady jsou jenom samice. Jedinýho samce, co jsem tady viděl, byla dvojka. Jinak jsou tady... Bylo, co jsi tu moc ne... Co jsi tu za zvířata moc nelovil? Kamzíky nikdy moc nelovím. Hele, no, tak se hele, tak víš co? Přeto čas na pátou hodinu a zkusíme se pojet na kamzíky, no. Co si o mě myslíte? Že přetočíš čas. Prosím. Fajn, já tady prohledám poslední řeky a jezírka. Dobře. Dobře. Je tady další trojka, mám tady dalšího siku trojku, 126, to je další jednička sika. Hele, jednička sika je vzácnost. Poměrně. 18 až 60, hele. To má jenom párátka takový. Tak máme raritu víceméně, no, docela vzácnou. Jedničkovýho sikáče. 247 no? metrů mám ho. Tak místo diamanta, tak máš jedničku, ne? Ber to pozitivně. Ježiši Kriste. Tak když tak se pojďme po tom diamantovým tým... Kamzíkovi, no. Jestli tam náhodou není. 247 metrů... Takže dáme... 300. To je samice. Hej, počkej. Co pak? Já jsem třikrát vystřelil a on se ani nezvedl hlavu nic. Až třetí střelou jsem ho trefil a byl přesně, lehl na místě. Vidíš. No, ale dvakrát jsem vystřelil úplně zbytečně. Stál na místě, vůbec se neohlídl nic. Až po třetí jsem ho trefil dobře. Možná jsem střelil do stromu, teď nevím. A ten strom byl možná blíž než on, tak proto on to neslyšel asi zřejmě, nevím. Ale mám jedno réro, no, do videa. Jedničkovýho sikáče taky se nemůže pochlubit každej. No a jedničkovým daňkem taky ne. No to je pravda, nebo jedničkovým jelenem třeba. Jako normální. Toho bych chtěl jedničko. Bylo tam, že jsme šli tady na toho kroce na toho trojkovýho. No. Tady já jsem si tady půjčil od tebe jednoho mýtického jelena, jo.
Dobrý, nevadí. Tak přátelé, jednička, ano, 50. Tak přátelé, mám další pětku. To si děláš prdel, ne? Teď už ne, kámo. Má se srandy. Tak si sem dojdi, ale bacha je teďko přímo naproti mě, 150 metrů. Ty teďka kecáš, že jo? Nekecám, já ti klidně sdílím obrazovku. Teď fakt si děláš srandu, že jo? Ne, koukej, já ti sdílím obrazovku, jo? Koukej. Já vám sdílnu obrazovku, počkejte. Já vám sdílnu Huntera. Tak, wait a minute. Moment do videa, ať to dám, ať teda uvěřím. Řekněte, no, tam dám, ok. To si děl... Počkej. To byla čtyřka, ty. Ne, teď koukej. To si děláš prdel. 212, ale to bude troll, bych řekl já. Ale zaskoušu, nic nedáš. To je pravda, je to pětka, tak dobrý, dobře. Tak si sem dojděte, běžte sem, podněte se do odpostu. A tak pojď. No tak ty si buď kde chceš, ale... Já jdu tady na sypu, se tupnu tady ty zhledu. Jo, ty seš tady. Já si sem dojdu normálně. Ale ne, bacha, on je přímá proti tobě. Nebo jakoby, když budeš přicházet, tak ty přijdeš přímo k němu. Aha. Takže jí tam moc nedoporučuju. Takže co teď mám udělat, tyhle? Do outpostu a jakoby to projít za mnou. Budeš to mít možná i blíž. Kde, do jakého outpostu, přesně? Ty ho tady nemáš? Pod tebou hnedko, ne? Jo, tam... Nevím, jak se jmenuje. Tady tu stanici mám, no. No, tak přesně tam. No, a teď rovně ke mně. No, však jo, tam jsem právě chtěl jít, ale ty jsi říkal... Že bych přišel až k němu. Proto jsem právě nevěděl, z které strany mám na něho jít. A. Tak to byla má chyba. Ne, v pohodě. 212, tak tam je... Nějaká šance tam je, ale řekl bych, že to bude troll, no. Já bych si taky typnul, že to bude troll. Ale jako... Zkusit to musíš. Jo, to jo, no. Tak když to bude zlaťák, tak ho... Já si pak když tak střelím tu čtverku, ale první střílíš ty. No to jako jo, hele, já si asi vemu zase trojnožku, abych ti neudělal tlak. Dobrý, tlak mi je jedno. No ne, no, víš, hodně rychle ti potom zmizí potom, když tady ho budeš mít, tak abys potom nemusel tohle, pak až půjdeme třeba na ty kamzíky, tak se podívat, protože tohle jako, já jsem viděl, že bude ještě jeden, oni bývají většinou dva. Jeden je troll a jeden diamant, no. Tak jednoho jsme vzal, a druhý bude troll. Dva diamanty nikdy málo kdy, jako to, jako... Je teda pravda, že ten, že... Krobot měl dvě pětky, ty... Axise měl dva vedle sebe. To je pravda. Jo. To je pravda. Měl dva diamanty, ale já to nechápu, jak může mít někdo takovou kliku. Možná, že měl hodně nastříleno, no. To spíš bych řekl. Já si myslím, že polovina lidí se teďka bude myslet, že tohle to je předem připravené video. Jak to můžeš vědět? Že jsem tady jako chodil, víš co? Tady jedno, prostě stříjej, to je Ty jsi do džilení. A kde je? Ty jsem... Teď ho ne... Teď je spotlej. Jo, tamhle. Ten je, ale... Tady je pak krásná trojka. A tyjo, tady jich je 184. Tyjo, jsou pěkné. No, to ale ten je fakt pěkný, ale... Ten fakt vypadá pěkně, má max weight. Výborně. Tak pojď. Takže jdeme na něj. A já se pak, když tak střelím ještě tu čtverku. Jo, vlastně ona tady nejde. Ona tady nejde dát, on je to moc strmý. Dobrý, tak to střel bez toho, mě to jedno. Tak. Čekej, tyhle, ten pes. Kamo. Hej, ten pes, jako už toho mám dost, tyhle. Lehni si. Tak. Jo, bacha. Je tam můj pes, jo, tak aby si jo, zběl jako jistý. Jo, počkej, já se budu muset, aha, ano. Já budu muset přijít blíž, tyhle. Dobrý, takhle. Čekej, kolik má metrů? 130, no, tak to je v pohodě, dám 150. Mám tam 300, samozřejmě, zase bych si toho nevšim. Lehl. No jaký?
Tak. To byl pěkný double. Tak. Už k němu nejdu ani na metr. Ne, už v žádném případě k němu nechoď, ale jako... Byl to dvě pětky se málo kdy takhle jako za epizodu vidí, jo. To jako, to zas musíš uznat, že zas dvě pětky jsou na... Hele, první si sebera, nebo jako, první si jakoby potvrď a já až pak si ji půjdu vyfotit. Klidně buď oni mě, to je jedno. Dobrý, já se dojdu pro tu čtvrku, hlavně abych tě nesebral tu pětku, já důvodně co nejdám. Tak, přátelé, jdeme se moje na to. Gold. 3, 2, 1, zlaťák, ano. 197, 20. Kolik mu chybělo? Bot, ty vado. 197, 20 a 198, 70 je diamant. Ano. Ale dobrý, no. Každý den není posvícení. Snaha, no, snaha byla. Já jdu ještě tady to jezero. A pak teda ještě zkusíme ty... Toho kamsíka. No. Jsi říkal, že jsi nelovil, tak by tady byla velká šance, že by tady mohl být. No jasně. Lovil jsi kozy tady? Kozy? Já si ho mám tak... na nich tak 50 kilů. Tak hele, já si ho a asi taky vypreparuji, když je to jenom gold. Přesto jsem si ho vypreparoval. Já fakt pěkný paruží, to je jako to, že to byl gold. 400. Tak výborně. Tak. Moc hezký. Já se jdu ještě podívat tady dle toho do okolnosti. Ach jo. No ale aspoň zase vtipná epizoda pro změnu. Nevadí, stává se. Lede diamant u kouzy? To nevím. To se mě netýkalo, na to se ne, diamant u kozy, myslím, úkol není. Tak já se tady zhodu. Body, body, no, 287. Myslím, že nejvíc. Je max. A 50 kilo musí mít. Oši, máme diamond challenge. Přímo do videa. Kdo si najde jako první diamanta, jo? Jo. A teď ten špíla půjde na jezera. Hele, pětkovej si to. Plá. Jo, my to úplně vidím, ale. To si dělá? Ne, nemám ještě. Ale úplně to vidím, že se někam přijdu. A první, co uvidím, bude pětkovej sikáč. Dlužíš mi ho stejně. No jasně, že jo. Hej, já si fakt myslím, že moje mapa je nějaká zahackovaná, zamódovaná. Jo, ten špíla se zprozradil. Jo, je to problém, že já nečím. Další varovné volání, nějaký sika, ale nevidím ho. Samec. Víš, je to největší problém? Jednička, další! Stylová. Styl. Kamo. Lehl na místě. No, tak když už nemám diamanta, tak mám dvě jedničky, no. No. Splaceno. No! tomu bych neřekl, to je jenom takový jako, aby tady bylo trošku... To je třešnička na dortu. Ano. Ale tenhle ten má 44-10, tam ten měl 50, ten má ještě míň tady tenhle ten. Sikáče tu nikde... Vidím, jo, už vidím. Ne, jenom čtvrka. Sušinky. A kolik má, ona i ta čtvrka může být jako někde. 154, to je fakt sušinka. To si to nemá vůbec co bavit. 154, no. Tak. Třeba tady budeš mít pětkový prase. Jelen, sedmička! Mám tady jelena, sedmičku. 195 až 241, hele. Hele, krocan, 9 až 11. To, hej, hej, já ti něco udělám, jestli dáš diamant, tak já jako roztřískám ten počítač, ty vado. Ne, to nemůžeš.
Mám tady Jelena šestku, ještě tady mám. Ale sedmička, 241, to je dost, tyjo, na sedmičku. Další šestka Jelen, druhej. Dvě šestky, jedna sedmička, dobrý. Ale devítka by udělala daleko větší radost, prosím, kde je tady devítka? Vlastně tady devítka být nemůže, protože tady to vylovený. I když výjimka potvrzuje pravidlo, jak se říká. Sika trojka, sika dvojka, mám tady dva sikáče, trojku a dvojku. Ale tu sedmičku bych si rád střelil, tyjo, do toho Jelena. A tamhle vábení, další Jelen. Ty krása, já se tady zblázním. Tak počkej, já si tady teda budu muset sednout na trojnožku a zkusit teda přilákat. Teda. Jo, ještě k tomu albinovému sikáči. No. Pokud se nemýlím, tak mu to byl dokonce ještě max weight. Čekej, jo, a byl to ještě max weight. Jo. Takže triple rare. V podstatě. Jo, ty máš, jo, tomu jako vlastně, že máš 75 kilo, že měl nejvíc. No, on měl nejvíc, no ještě. Ten albín. Tak diamantový. Já jsem se počul tady dva krocany. Oba byly 9 až 11 a bylo ty dvojky. 431. Pěkný kousky se zepůjčil. 440. No, máš štěstí, ty vado. Máš takový štěstí, že to nebyl diamant, ty vado. Tady trojka, dvojka, dvojka. Tři dvojka. Romčo, myslíš, že kdybych ti našel red spotit, tak to? Nevím, jako, ale já bych možná vzal i za to třeba toho pětkovýho kamzíka, jako jo. Toho vím, jsem ochotný vyměnit za něj, teda. Pětkový kamzík. No. Ještě tady nějakýho mít. No tak ty jsi říkal, že jsi nelovil, tak bys tady mohl potom jako změnit. Jako mohl. Najít, jako měl bys tady mít šanci nějakýho mít, takhle. Varovné volání, má to, ty tady máš jelenů, ale teda, koukám. Tady jsou samý... Měl v jednom stádě, měl dva mítečky. Ty vole. Je docela stylový sikáč. Trojkovej. To je už je sušenka, ale... Já tady mám dvě dvojky a jednu trojku. Akorát. Trojka má 104, dvojka 100. Od kolika že pijou ty kamzíci? Od pěti tuším. Od čtyř dokonce. A jsou tady nahoře, u tady toho jezera nahoře. Nejvíc teda. Tady. To je sobota jenom. Musíš se spát. Od kolika, že? Od 4 jste říkali, jo? No to říkal... To říkal, já bych řekl, že... Já, hele, víš, že... Nevím, já se podívám. Od 5. Ne od 4, od 5. 5.38. OK, já se jdu pojat tady, já už jsem přímo tady na outpostu. Na stanici. Tak a já se jdu tady ti podívat, jestli tady nějaký nemáš. Kam pak jste šel? Tadyhle nahoru. Jsem? Tady jsou totiž. Teda aspoň u mě, já je tady u jezera mám třeba. Ale budu. A už tady mám prvního. Trojka, 53. Diamantový je 58, mám takový pocit. Ale je tady jenom jeden. Čeho, ty když mám takovýho hrozně světlýho kamzíka? Já nevím, ale co může být, jestli může být albín. Ne, to, fakt, ne, to jako není albín, ale on je jako hrozně světlý. A mám max hodnocení 6,2.
A je to čtyřka, ne jo? Jo. Hmm. Tak to může být diamant, ale jako... Tam vík? No. Má 58, no. Nejvíc. Jako. Jo, to je koza. Já už jsem tak, že tu mám albínovýho toho. Ta muzika. Koza, čtyřka, jo. Ne, jenom, bylo, jenom to bylo nějaký moc bílý na mě. Aha. Tak jsem si říkal, co to sakra je. V klidu, to je pohoda. Já si tady chvilku počkám, jestli tady náhodou oni nepřijdou. Protože ty tady máš zatím jenom jednoho, jenom je tu jednu trojku, ty vodo. Jinak tady není nic. Jo, dostal Vajto? To je good. Zergut. Kolik je Max White? U čeho? U no, Kamzika. 60, myslím. 65. Dobrý, tak ten měl šanci. Já tady mám akorát 50 až 57. A ty no. Trojku, ale jenom to bude zlaťák, Max. Ale je tady jenom jeden, no, bohužel. Já tady tady procházím každou stopu. Dodži stopuj. Nebo pse stopuj. Přesto říkat dodži, už jsem to psal. Jo, ty tady. Mimořádná linka Praha Tokio. Ještě dostaneš copyright. Hej. Kde ti, ty Špilo, kde ti tvoji kámzíci tady normálně jsou? Ty tady vůbec... Oni na mapě vůbec nejsou. No. Mapa je na ní úplně mrtvá. Tak... Proč si myslíš, že jsem je ještě nelovil? Ale musí ho někde být, hele. Oh, 50, 70! Čtyřka, jo? Jo. Level up! Jsem level 56. Nevěřím. Bylo? No. Nechci si stáhnout farming? Ale čtvrka. Co? Nechceš stáhnout farming? Že bys s náma hrál? Na farmu. Kolik máte? Nebo kolikátku máte? 19. Já mám jako 19 i 22, mě to pojedno. Já si zkusím, já bych si zkusil střelit tu trojku, ale to bude zlaťák, Max. No. Mimořádná linka Praha, Tokio. A co je tamhle to sakra? Čtvrka, koza, pěkná. Hmm. What the f... Proč jsem se tady jen tak vyšel a první co vidím jsou dva kamzíci, dobře. Ty vodo, do srdce. Lehl na místě. Strovka. Trojka. To se mi málo kdy u kamzíka podaří jako na srdce, aby lehl na místě, to se mi málo kdy stalo. Teda, to se teda přiznám, že tohle to, na to, že teda natáčím dva faily se mi teďka já prostě je vidět, že já prostě toho diamantovýho siku prostě mít prostě nebudu. Prostě i kdyby já nevím jako co. Tak, a hele, další varovné volání, tak tady byli. Samec. Já jsem blbej, já jsem měl počkat. Tak, kolik měl? Zlaťák, 46,70. Hm? Sval, pravá plíce, srdce. Hm? Srdíčko hezky, na 167 metrů. Hm? Pěkné. Moc hezky. Moc pěkný úlovek. Já se tady ještě mrknu teda tady. Ty tam máš čtyřku, jo? Už tam mám, už jsem jí střelil. A kolik měla? 57,10, jak jsem říkal. Aha, tak to je zlaťák jenom, Max. No právě. Já jsem si měl radši tady dát tu trojnožku, ty jo. Tady zase udělám tlak zbytečný. A hele, dvojka. 37, samec. Hmm.
Trojka, 52. Postupně přicházet, bych řekl. Počkej, tady jsou stopy. 50 až 57. Jo, tak to je trojka taky. Ještě můžou být taky tadyhle dole. Tadyhle ještě můžou být. Blok zase tady tě mlčí. Jasně. Jasně. Nevím proč. Nemá co říct. Já půjdu tady trošku, kousek. Já nevím, kde mám lovit ty kamníky. Tady jak jsem já, oni jsou na té severní části. Kdybys viděl pětkový prase, tak bych se taky nezlobil. Tak bychom se mohli k tobě rovče kouknout na toho rysa. Avaroa. No, ne, co to kecám. Rojo, Rancho del Rojo. Jsem zvědavý, jestli na Ranču mám toho devítkovýho kojota, ty varo. Diamantovýho. A tam možná máš devítkovýho. No, je to možný. A ty si pamatuješ, pořád máš v hlavě furt tu lokaci, kde byl, jo. Jo. To já třeba vůbec si to teďka už nepamatuju, abych se pravdu... Musím se ptát, můžem se tu si touknout. Ale to už bude až v dalším videu. Již tak. Nebo tam můžem po videu se tam dojít touknout, jestli to fakt je devítka. Až tak bych si odstřelil. Cože? Neječ tady kam zvíku. Jsem se zapomněl zavřít okno, ty vole. Bylo, myslíš si, že tu máš devítkovýho jelena? Proč? Jako proč? Jen tak, jako ne, se nemůžete ptát. Co se... Jako zeptat se můžeš, ale moc velice o tom pochybuji. Co se děje? A co jsem přišel? Já nevím. Mluk se mě tu ptá, jestli si myslím, že tu mám devítkovýho jelena. Jo, takhle. A hele, samec. Kamzíka. Varovný volání, ale... Dvojka, já zase dneska jedu z babičce na oběd. Zase 10 kilo přiberu. Trojka samice, kamaráde. Ne, to jsem tam měl taky. 46 až 53. Dvojka. Tady mám ještě jednoho, ale toho nemůžu spotnout, bohužel. Tady u toho jezera se mi zdá, že jich víc teda. Když nevěřím, že... Trojka. 46. A se dopovat tady, jestli nemá. Tady u toho. A jo, oni jsou tadyhle nade mnou ještě. Vidím. Takže tady ta pětka klidně může být a já o tom ani nevím. No nic, já si musím dát trojnožku. Tak.
tady další, trojka. Tady jich je dvojka, jednička, dvojka, tyjo, tam jich je dvojka, dvojka, no tady jich je, ty varo. Takže oni jsou všichni separovaní tady na tým jedném místě. Jedničko je Kamzík a je nějaký hnědej, to bude medové tóny určitě. A toho už má medové tóny. Ten není Rera stejně. Rera je myslím Albín. A Melanistic samozřejmě, myslím, že podle aplikace Albín, Brown, Dark Brown, Grey Brown, Honitons, Leucistic a Melanistic. Jo, Leucistic! Takže Albín a Leucistic to bude stejný, to znamená, to bude, no stejný úplně ne, to jsem jenom tak řekl. To bude prostě bílej, akorát, že u Albín. Čtyřka, 56. To bude zlaťák. Ale mám jich tady strašně moc, ty vole. Kdo ví, jestli tady u nich není. Trojka, 46. Aha. Ten už zdrhá. Ale máš jich tady hodně teda. Tady je krásná čtyřka. Já ještě nebudu střílet, dokud nevylezou všichni. Trojka, 58. 51 až 58, trojka? To je stylovka. To má sice nemá maximální váhu, má 50, 42 až 50, ale trojka a takhle vysoký hodnocení, ty vado. No zlaťák to bude asi určitě. Mám to na 310 metrů. Jako mohl bych se k němu přiblížit a radši ho trefit z blízkosti, pojď na těch 300 metrů já strašně blbě střílím. Tyjo, zas varovné volání, tyjo, furt tady na mě budou volat. Tady ještě jedna mezi něma, tam já ho nemůžu spotnout. Tady jich je asi 5, ty vado. Jedničkovej taky docela réro. Ne, pískej na mě, ty vole. Počkej, tak já dělám trojnožku a zkusím se posunout. Tady. Já na ně vůbec nevidím, protože jsou tak blbě. Dvojka. Je tří. Tyjo, tady jich je, ale... Ach jo. Najednou všichni mlčíte, co se děje. Zabraní do hry, ne? Tryhardíme, ne? A zabraní do hry, jo. Jasný. Tak mám tu trojku. Trojka 50, další. Je to docela... Chci spát. Ale no tak. Musíš je to únavné, tato hra. Únavné, Kdybys viděl, jak je pro mě prozatím trojka 50 další. Jak je únavný trošku pro mě. Oh. Trojková samička. No. Trojkový samec. Já jsem tady našel obrovskou skupinu. No já tady mám tu trojku 303 metrů. A tady mám tu trojku, tu samici, no. Asi pácnu.
Trojkovej samec. No, ježiši, tady jich je letos. No. 46. Začínám přicházet na to, že kamzíci jsou docela dobrý. Jo. No, není to tak hrozný. Choupert jsem to někdy nelovil. Trojka 53, ty varo, další, ale já tady mám 58 samici, ty varo. A já jsem měl dokonce na své mapě samici čtverku. A byla zlatá. Ty kráso. Jako samice ve čtverce, to už je, to je hodně rare. Já nevím, jestli bývají čtvrkou jenom samci. Tak počkej, tak já si zkusím střelit, teda doufám, že se trefím, teda teď na ty 300, já tam mám zase na 150, zase opět já prostě s tím náměrem furt prostě zápasím, nejsem schopný si zapamatovat, že musím nejprve náměr a pak teprve střílet. Já prostě nikdy, já vždycky na to zapomenu. Ten můj mentor, co se mnou hrával Huntera a obecně mě učil všechno kolem Huntera, tak si pamatuju, že ten si nechával náměr na 150 a střílel normálně i zvěř vzdálenou na 300 se 150 metrovým náměrem. Jo. A ten mě vždycky říkal, kašli na nějaký náměr, nech si to na 150, pak s tím budeš mít problémy to přehazovat a opravdu měl asi pravdu. Že na těch 150 stačí potom mířit trošičku vejš a že se to dá úplně v pohodě. Nikam nechoď, nechaj, nechoď. Trojková samice, kde je? Ty, tady je 58. Já se jdu pro ten odposlech nahoru. 210 až 204. Leží! Gratuluju. Ležela na místě, ty varo, lehla na místě, ty varo, a asi dostala srdce, ty varo, na 300 metrů. To se mi teda málo kdy stalo, že jsem trefil zvíře na srdce na 300 metrů, teda jako, to je dost velká machrovina. No, tak to. Když tak při nejhorším, najdeme, když třeba najdeš pětkový prase nebo tady takový, tak ho vyměním klidně. Nebo cokoliv pětkovýho tady z té mapy vyměním klidně. Teda kromě samozřejmě... Jo, mám tu pětkovýho jelena. No, zvíře, který je na úrovni 5 jako max, to znamená ne, jeleny na 9, takže je na 9kovýho jelena. Ale toho mám, ale ne s Avaroy, takže... Tady. A za devítkovýho legendárního? Uvidíme, hele, uvidíme. Ten kamzik by byl hodně přesvědčivý, hele. Už vím, že teďka tě nesmím nechat dovolit přijít až k tomu a až k té, až ke střelenému zvířeti, protože spotovat zvíře u střeleného zvířete se nevyplácí. Tak, umístit na cestný bod, tak. Jdeme se tam na to podívat. Já vidím, že se to leftnul, jo, ale tak to má posunout. Počkej, já jsem leftnul, jo. Já vidím, že se leftnul, nevím, jak to vidím, lak. Aha, takže mě to nepůjde vzít teďka, ten kamzík. Já vás normálně vidím, ale furt, takže já nevím, jak je to možný. A jo, je tady na místě, leží. Tak teď, jestli mi to nepůjde vzít, tak jsem fakt leftnul. No, nejde vzít. Ano. Takže jsem leftnul. Takže já musím odejít a musím to zkusit, musím mě pozvat znovu. No to máš.
A počkej, já tady mám jednu pozvánku, že od tebe mám. Počkej, já to zkusím, jestli to na ní nepůjde. Jo, jde? Ty jsi mi poslal dvě pozvánky, já jsem si tam jednu nechal a shodou okolností mi to vyšlo. Tak dobrý, tak nemusíš nic. Takže ta byla někde tady zhruba to. Tak to dneska vypadalo nadějně, že se konečně budu pyšnit diamantovým sikou a... Ach jo. Fejly k tomu prostě patří. No, evidentně jo. Tak tohle je své outpost, ty kráso. Ta stanice, tak nevím. Jsem tu okolo ničel, ani jsem si ji nevšiml. Počkej, jak do kolika ti ty kamzíci mají? Do 8 jenom. A už je 7. Tak ještě chvilku tam budou a pak... A pak se můžu jít rozloučit. Tak akorát. S kamzíkama. A můžu maximálně... Počkej, 8. No pak bude 9. A pak maximálně to můžu ještě zkusit obejít ty siky, ale tomu už nevěřím. Tady kolem mě něco utíká. Máme ještě přesunout čas na ty kamzíky? Hele, můžeš. Ty budeš přetáčet čas? No jasný, na kamzíky ne. No moment, počkej, ale tady já si jenom musím vyzvednout aspoň tu střelenou samici, když ona tam nebude napsaná jako jméno, kdo ji střelil, protože jsem opustil pak hru. Takže počkej, já si ho jenom seberu a pak to můžeš změnit, pak to můžeš dát zase na těch 5.30 nebo... Tak nic, já jsem tady chtěl počkat na Elene. Tak počkej, no tak... Ona to je od až od 8 to zrovna tady. Od 8 večer? Ráno. Aha. No já jsem tady viděl tu sedmičku, tu jsem bohužel nestřelil teda. Jsem ti tam špílu nechal. Děkuju. Vlastně čemu to bylo. 241 ale... max měl, no. Špílo? Proč na tom Discordu furt někomu přidávají toho... Nějakomu přidávají XPčka. Co? Čekaj. Na Discordu, na tom... Víš, na jakým nejmenovaném. Gaming Dope? Ne. Krobot? No, ano. No, tak proč tam furt někomu vtydávají XPčka? Jak to vidíš? Ty hned to bude, já ti to... Nějakým těch... Přítazy pro bota, nebo... Příkazy na bota? Ano. Já tam nic nevidím. No ale já mám to takový to překlidití a mě to tam vždycky jako háže, že třeba vykřičnit XP něco. Někomu třeba. To je nějaký divný. No ale to si budeš muset spíš vyřešit s někým z toho serveru, víš, s Joelem. Počkej, Discord novinky. Si jdeme dojít pro tu samici. To bude zlatá. To jsem byl ještě hvězda. Zlaťák. Tyka.
Nevím, proč píšou XP, protože, protože funguje jenom vykřičník rank a vykřičník levels. Ale oni píšou, že třeba vykřičník div XP a něčomu. Wow. Už třeba na... Tak to netuším. Tak ještě zkusím. Bude týho levelu je Mardofonda? I don't know. Má přesouvat čas nebo ne teda? A počkej, a ještě si vemu jeden, ten úlovek, já jsem tady zjistil, že jsem střelil dva. Budu VIP fanda brzo. Jsi dobrý. Stříbrňák. 41,90. Tak. No a teď už můžeš, myslím, přesunout ten čas. Na co chcete jít? Já jsem si tady chtěl počkat na ty jelene, protože já jsem tady měl maximální váhu jelena. Tak to může být i sedmička, klidně. No, nikdy nevíš, že třeba to může být devítka. Tak ale vzhledem tomu, že Špíla je takovej lovec jelenů, tak bych tomu moc nevěřil, že bych si tady nechal devítkovýho jelena. Tak jako, proč ne, můžem to zkusit se na něho podívat. Jako. Takže si by si přetočil čas třeba na 8.30. To můžem. Protože potom bude zóna těch siků, tam už sice neuvěřím nic, tam už nebude vůbec nic. Třetí pětka už tam nebude, to už jako... To už by musel být hodně velký ten... Lak. Takzvaně. Tak a hodím sikáče, ne? Je to jenom tak jako, vzhledem tomu, že to od 8 a oni jsou od 9, tak můžeš dávat 9 hodin a zároveň mlokovi, mlok bude mít i jeleny. Dáme 9.30? Do kolika tam jsou mloku? Teď je kouknu. Do 11.30. Aha. Tak hodíme 9.30. No. Tak to máš 2 hodiny i tak jako ještě furt. Tak já se jdu teda mrknout sem, tady jsem ještě teda dneska nebyl. Furt natáčíš? Ano, pořád. Ty kráso. To bude dlouhé video. No bude, no, tak... Jelen, vábení. Já jsem myslel, že prostě do té doby najdu toho kamzíka a evidentně mi prostě hra říká, že na to ještě nemám, že na to nejsem ještě připraven. Takže asi tak, jo, Siku mi taky odepřela už dvakrát. Toto je vlastně víceméně po třetí, co jsem mohl mít diamanta a nemám. Nevadí. Na multiplayeru jsem jednoho zkazil, naprosto zbytečně, a ten měl krásný hodnocení, ten měl přes 230 taky tak nějak. A já ho posral prostě, no. No, no. Počkej, co by tady ještě, jo, možná pětková a v jeho kozla možná bych ještě... Ježišmarja, někdo urobil korunovanýho toho. Kdo? Nebo teda, dobře, kdo teda ne, je jedno, ale jako co konkrétně korunovanýho? Pakoně. Jo, to můžou být prý jenom samice. No, můžou. Právě. Ale ona je, to je docela velká šance. Jo. Jo, myslím, že nějak 0,20, něco takovýho. No já ji mám taky v podstatě už jednu, taky trefenou. U Ajinky, myslím, že se mi to povedlo. Teďka nevím, myslím, že jo. Mám takový pocit. Vábení jelenice.
tady neví. A Sika. Ale... Jo, jsem takhle poslouchal zprávy a v rádiu, ne? A slyšel jsem, že pro nějakou ženu srazila prasnice. Místo toho, aby řekli bachyně, tak řekli prasnice. To jsem já se naučil já. Prasnice. To je naprosto špatný tohle, ano, bachyně, přesně tak. Bachyně. Vidím, že tady je někdo, kdo konečně ctí tady tyhle ty správnou výslovnost. No tak. Ok, jak to vypadá, na to úplně vidím. 167, hele, mám tady trojku, sykáčka. Aha, hele, krocánek. Trojka, ne? Nevím. Ale já už já s Avarou už jednou mám, takže... Já mám taky. Trojka. A mám ještě toho světle hnědýho. To byl taky diamant, jo, teda. Jo. Aha. No tak to... No tak asi na 200 metrů já si tamhle střelím... sykáčka. Mě se tady sami označují zvířata. Ty... To je čimík. Já ho netrefil toho druhýho, tyjo, já jsem mohl dát double. Wow. To je lítá nějak moc krocenů. Ale 7 až 9 kilo, no, není to sice žádná slava, ale... 7 až 9 kilo, tak to je zlaťák, max. Nic jsem se ani netrefil. Kilo. Jo, tam no. Je ještě jeden. Obáváte se, že vám volá číslo z Madagaskaru? Buďte v klidu. Je to 100% šance, že vám volá tučňák. What? To jsem nepochopil, ale dobře. Tučňák si z Madagaskaru. Ano. Jo, takhle. Ach jo, pane bože, mloku, co to měl být vtip, nebo co to měl být? Jo. Dobře, tak jo. Měl být jako vtip, jo. Skvělej vtip. Trojka. Mně by se líbil albínovej ten. Trojka. Albínovej krocan. Na toho je taky nějaká šance, jo. No jasně. Švědče, ty furt upadáš do bezvědomí, ty vado. Já za to nemůžu, že tu chodím po skále a spadnu sem. Tak. Tady je zlaťák 141. Qualifying day. Bloku, kdybys tam viděl devítkovýho jelena, nezlobil bych se. Na. Já jsem měl sedmičku, no. O tam pochybuje, že jo. Já o tom pochybu. 450. Už jenom, že jsem tam měl pětkový osíkač, tak pochybuji o tom, že to bude i diamantový jelen. 169, je to možné. 125, tady je 169, ten má nejvíc. 128 až 169. A to na chvilku opuště mě, to totiž zvolání a nějak potování, šlo, takže to mám sekli, takže to restaurant. Co to tamhle je? Tady jich je! Co je, co se stalo? Mně se jako neukázalo volání, takový ty divný věci, co ti tam běhají. Trojka, 177, ty vado, tady to je, už to začíná tady být zase pomalu zajímavý. Sykáč. Wow, to je moc pěkný sykáč, začínám na to přicházet. 132. Já tady mám trojku. Asi čtyři... Já to mám čtyři trojky. Já taky. Já tady mám čtyři trojky a kdybych dal všechny čtyři Ivaněcem, tak to by bylo quattro. Ale to nedám. To jako... Já jsem dal double. To no tak double spokojil. Jo, ale všechny čtyři bys nedal zároveň. Tři bych teoreticky ještě dal, ale čtyři už fakt asi ne. To se nedá, jo. Asi se to bude nějak dát, ale teď to úplně nebude lehký. Dá to mi invade než mě, špílo. Jo. Je. Máš. Děkuji. Už
škodná zvěř toto. Oh. Tak, tak double jsem dal. Mně se líbí ta čtvrka, co jsi tam zabil. Tak pojď ty svíňucho. Jdeš na popravu. Však v dalším videu vidím, pozveme zase mi tebe, aby jsi taky něco střelil. Protože u tebe už jsem si... tam všechno vylovím. U tebe, no já bych, hele, já bych docela i potřeboval jako i trošku promísit ty jeleny někde. Takže by... Není problém, tak já přijdu. Hele, 132 až 174, čtyřka je tady. Jo, já jsem měl čtvrku až 196. 190, no, hele, už se to začíná zase blížit k té pětce pomalu. Takže ono to stačí asi opravdu vystřílet, no. No, Dark Spirit asi není rare, co? Ne, není. Ale vypadá pěkně. Taky na prasátka bych se tady rád podíval, jaký tady máš. Špatný, ale... špatný, špatný, špatný. Špatný prasátka, jo. Jo. Yeah. Ale tak špatný, že ti to ani nedoporučuju. Jak to? Ty jsi tady byl jsem na prasatech? Se... No jasně. Ve čtyři ráno, nebo v ty tři, nebo kolik tam mají zónu. Já chodím po loukách, já nechodím, jako když piju. Aha, no jo, no tak to musíš... To musíš tohle, to musíš taky zkusit na té zóně, jestli náhodou tam nebude nějakej. Ve 3.30 myslím, že začínají. Hezky zlaťák, 153.40. Tmavé skvrny. Pěkný. Už tu seš, Mlaku? Jo. Tady koukám na paní Zdenu, která je kořenovým tím vězněm. Kořenovým vězněm. Ubíjají minuty, pak celé hodiny. Hele, 999 jsem dostal za ně. Cilovka. Dali. Hej, tady jich je, ty vado. To budu mít pěkně prolovenou. Čtyrka, hele, 139 až 181. Bacha na ty lovecký tlaky, jo? Pardon. Už se to tam vůbec nelíbí. Jsi jen trojnešku. Jo, už si uvezmu. Fuj, jsem se lek. Jo, tady je další, to je ten střelený. Tady na mě píská sika. Tak z kolika ti metrů to mám, no už jsem to tady začínalo zase za... No, když potom přemístíme tlak třeba na daňky třeba potom. Tyjo, tady ta čtyřka vypadá hezky, 181, ale mám jí 200. To jsem neviděl. Copak? Dobrý, pane no. Pane bože. Dobrý, no. Jak mě můžu sejmout? Hele, asi tak jako mě dneska, jo, už jedno. A samice zrovna, a samice ještě. Podle mě to má taky byla samice. Fakt, jo? Jo. Já jsem ji ale neviděl, ona mi prostě sejmula ze zádu. srabotinka to je. Útočit ze zádu na člověka. Mi zlomila vás. Bylo. No. Po Fortnite Game of School. Dozod Gaming. Ježiš ne, Dozod Gaming je nejhorší, ty lidi úplně nenávidím, co hrajou Dozod. A možná bychom se podívali na zónu kos. Jestli tam náhodou nemáš nějaký pěkný kousek. Podní zóna byla zaklíněná pod kořenem celých 11. Jo, to vím, to znám tady tohle, to znám. To jsem už viděl. Tak, tady je jeden, můžu to tady mít prolovený pěkně. Stříbrňák, trojka, tenhle ten byl trošku horší. Tak aspoň dostaneš větší šanci na další stříbrňák, ty varu. Nějakej červený ten samec. Red spotted. O tom pochybuju. Vidím další.
Další dvě dvojky vidím, ty varo, to si děláte prdel, kolik jich tady je. Další trojka. Dvojka, hej, ty jich tady máš teda. Moje mapa, no. Zatímco jsme dneska dali dvě ty pětky, tak za ty dvě pětky se tady naspawnovalo dalších x horších sice, ale jako pojmenuju to jako grindování těch dvě dvoj... A hele, čtyřka další! Wow, další čtverka je tady. 156. Já když vidím čtverku sušinka. Další takovej, to říkáš teďka ze srandy, že jo? No jasně. Ty nejsiš jako ten... Jendis. No, ten taky. Devítkový, když najde Litvana na devítkovýho Jelena. Tušínka. Ne, asi. 306 metrů, co? Tyjo, srdíčko na 300 metrů, to by bylo. To byl lucky shot, ty vado. To je dlouhý, no. 280 metrů, to už bych trefit mohl. Jo, počkej, já si vemu tu, já bych se na to zapomněl, trojnožku, tyjo. Počkej, kam já si to dám, aby to šlo. Tak, já ti tady nedělám ten tlak už větší. Tak. Mlaku, co ty tady u mě? Co? Co ty tady u mě? Já nic, já muzikant. Dvojko. Hele, dvojkovej sika, ty vado, a má 18 a 60 a je to podobný, jako měla ty dvě jedničky, co jsem tady dneska trefil, ty vado, tak taky rero, víceméně. Dvojkovej a má poměrně hodnocení na jedničku. A je to dvojka. No, tak jako... Dobrý, no. Tak já zkusím toho sikáče tadyhle dozadu. Leží. Jo, já jsem toho druhého nestih. Tak double nebyl, bohužel. Horníků v double. Ne, k robotu v double. Tak já se tam jdu, jo, já se jdu pojádat vlastně tady z té druhé strany, jsem zapomněl. Jo, tady mám dva, ano. Dá se tady vůbec přejít, abych to nemusel obcházet, tyma. Mně se to nechce obcházet, já to zase budu muset obejít. Já už to mapu nechci hrát. No tak, pojď někam jinam. Můžem na savanu, tam bych šel. Jo. Co si o mě myslíte, že já jsem? Že jsem nějaký dealer nebo? Takovej nádherný shot trojkovýho toho Daněka, pravá plíce, levá plíce, srdce. Dobrý, to jsem dal na 407 metrů, to počkej, jako to co by je ještě mohlo být, co by ještě mohlo být docela zajímavý, ještě někdy něco. Nějaký zvíře, který se málo loví, ale je zajímavý. Aby to bylo diamant. Mě to teď mě nenapadá vůbec nic, ty vole, abych pravděl. Nejčastější je pakuň, takže na pakuň bych rozhodně nechodil. Ne, jo, tak jo, ten... Jo. Toho ještě nemám diamantovýho. Já mám tři. No, tak... Já mám zlatýho diamantovýho. No já taky právě. Já mám jednoho zlatýho diamantovýho, pak další dva ještě. Já nemám... Mohl jsem mít čtyři teda, no, ale jako... Co bych chtěl je diamantová puma, to jako... No, to jsem potřeboval dvě legendární. Podívej, všimněte si, přátelé, že tady Mlok má takový štěstí, že pokazí dvě. Já teda jsem na mulťáku zkazil jenom jednu, ale u sebe na mapě na Fernandu ji třeba nemám. Na Silveru tam můžu chodit křížem krážem a nikde ji nemám. Já to mám tady na Silveru, to já mám prostě jenom samice. Já prostě... Pumu devítkovou legendární, každopádně určitě to je moje jednu dobu, teď už delší dobu, jako dlouho scháněnej
jako dlouho scháněná jako věc, kterou chci. A samozřejmě, co bych taky chtěl, je ten, jak bych to řekl, zajíc samozřejmě, nebo králík, diamantový. Jo, nechcete se routnout na mýho trojtovýho králíka. Jo, to na to, z toho natočíme ale video. Ne teda tady tohle to, ale z toho bude to příští video. Nebo ho třeba ještě tady do videa najít, třeba, aby jako... Tak jako, vedělý. Mě to je jedno, tak jako můžem, ale já jsem myslel, jako, že bychom si ho sami našli, jako udělali challenge takovou a zkusili ho fakt najít. Rozdělili video třeba na 4 části a hledali ho tak dlouho, dokud ho nenajdem. To by mohlo já být docela zajímavý. Myslel to najít teď a natočit ještě video třeba zítra nebo pozejtří nebo popozejtří. Tak jako mě to je jedno, tak jako... Já vás kašlu, já si jdu lovit šedý lišky. Jo, další věc, ano. Další věc, co se mi bude líbit do mé sbírky diamantů. No, tu já taky zháním. Ale já to bych to rád natočil do streamu Foxhound s někým. Že bychom šli grindit lišky šedý a prostě zkusil... Ke mně na mapu už někdo nejde. Jasně, no. Lakomeček, lakomí. Ne, 161, pěkný, krásný zlaťák. Jo, já jsem vás opustil, nevím, jestli to nevadí, jste ne, to nevadí. Aspoň máte mojí mapu, berte to pozitivně. Asi tak. Teď jsem se málem říznul. A ten tvůj karambit? Jo. Dobrý, už, moje zandávám to do té krabice, a už to nevydám třeba další půl rok. A já bych to vůbec to video pak vydal, tak by se, asi zřejmě se to mohlo ukončit. Nějaký ten závěr teda, já vím, že dopadlo to teda, jak to dopadlo, bohužel. Bylo to zase tady v té boudě. S těma šípkama. Závěr. Počkej moment. Vážení přátelé, vzhledem tomu, že proto jsme tady původně šli, tak viděli jste sami, co se všecko může stát ve hře. Tak jako jsem měl třeba štěstí na streamu, kdo viděl s těma dvěma krocanama divokýma po sobě, jako asi v rozptylu asi nějakých dvou epizod jsem měl dva diamanty za sebou. Tak zřejmě asi nejspíš mě, jak je vidět, není souzený, je ještě stále diamantovej sika, jo. Takže další zlaťák, tím ukončím dnešní hon na diamantového siku, kterého jsem mohl mít, ale shodou prostě smolných náhod se stalo to, co se stalo, prostě bohužel. Takže já tímto děkuji Špílovi a samozřejmě Mloukovi, že jste při dnešní epizodě tady opět byli. Doufám, že vás video dneska bavilo. Budu rád za každý odběr, like, koment a sdílení. No a uvidíme se u dalšího videa, třeba o trošku pozitivnějšího. Mějte se hezky a čau. Ahoj. Zdar.